Zdar čůra, vítejte u další výbušné epizody našeho destrukčního deníku. Dnes tu sedím s člověkem, který viděl půlku světa, všechno viděl a všechno zná. Je to týpeček, co si říká Český mráček. Vítám zde tedy Čeklauda. Ahoj. Čeky, ty jsme před chvílí říkal, že už jsi nový člověk a že už budeš teď reagovat převážně na politiku, a to i s větším rozumem. Řekneš mi tedy, jaký byl důvod přesedlat na hlavně politický content a proč s větším rozumem? No tak, na politiku jsem začal čumět již před rokem. Odpálil jsem to s prezidentskými volbami a od té doby jsem tak nějak jel, protože mě to strašně baví. A s tím větším rozumem, no víš, nastala mi taková pořádná kauza, na kterou nestačilo natočit nějaký komunitní videíčko. Musela nastat pořádná změna mého reagování na vše. Takže jsem na měsíc odletěl do Himalájích, vole, kde mě učil starý čínský děda jménem Šo. Tam mi pustil nějaké random video a když už jsem řekl něco debilního, tak mě praštil holí do břicha. Teď už nemělo to, co mě napadne jako první, a naučil jsem se takzvaně umění mačet. Zkrátka už jsem jiný člověk. Tak dobře, takže jestli tvůj trénink byl real a nekecal jsi, tak zde máš 5 nejkontroverznějších názorů, co jsem našel na netu, které ti teď přečtu na hlas a ty musíš být sticha. Zvládneš to? Neokomentovávat? Fajn, zkusíme to tedy. Tak dobře. Globální oteplování je podvod, který vědci vymysleli, aby získali více financí. WTF? Máš být ticho, ne? Promiň, už budu ticho. Vakcíny způsobují autismus a tupost, aby nás naše vláda lépe ovládala. Vsecuka. Ženy by neměly mít volební právo, poněvadž patří do kuchyně. Země je 100% placatá, jinak bychom z ní spadli a Austrálie neexistuje. A poslední, ananas patří na pizzu. Tak a dost, už tyhle píčoviny ani o sekundu nestrpím. Kdo tohle napsal, je úplně hovado. Pizza a ananas, to je jako dávat dohromady jehle do říky, ty vole, já už to nedávám.